hlboká jistota, nekonečné štěstí a touhy proud. Duše obnažená, úplná čistota, každý pokleká pro poslední soud. Když otočíš stránku, příběhy pokročí, když se ti nelíbí, pokrčíš obočí, bez konců jasných si nespokojená, říkáš, co chceš, rozhodně nejsi němá. Jsi knihomolka, ta úžasná holka, co rozdáří svět pomocí věd. A v budoucnost věří, když zraky jí střeží. Ten chtivý svět chtěl by jí hned. Příběhů chtivá otáčí stránku, hlavní hrdina má na kahánku. Zachránit ho můžeš, stačí jen chtít. Odložit knihu a začít snít. V příbězích je moudro pro každého z nás, abychom mohli žít každý den s nás. Je potřeba odlišit prosčonký den od představy, kterou je knižní sen. Jsi knihomolka, ta úžasná holka, co rozdáří svět pomocí věd. A v budoucnost věří, když zraky jí střeží. Ten chtivý svět chtěl by jí hned. Jsi knihomolka, ta úžasná holka, co rozdáří svět